Týden začíná další Houseboat Talk natočený v Nepálu. Teď jsme na střeše uprostřed Tamilu, turistické části Kátmandu. Jsme na střeše podniku, který se jmenuje Czech Pub, česká hospoda. Proti mě sedí hospodský Honza Tráva Trávníček. Tak jak jdou kšefty? Čau. Hele, nejdou, jsme tady sami. No právě. To je ale vůbec ne podnikání na prd, protože ta sezóna lezecká vlastně končí s květnem, s červnem, dobře, možná. A pak tady není ani noha. Jo, tak ta noha tady není tak 2 měsíce, no, což my jsme takhle kalkulovali, jo, že začne zase od září, jako začnou ty lidi přibývat, ale prostě to tak je, no, takhle jako podnikání nebo vůbec jako biznis spojený s turistickým ruchem v Nepálu, tak je na tom postavený, jako že jsou to sezónní záležitosti a mezi tím se odpočívá. Místní nechodí do hospody. To tady není kultura hospodského usedávání. Je, ale je to takový hodně nárazový, protože oni jsou zvyklí pařit 1-2 dny v týdnu. Jo, takový jakože prostě jít na pivko a tak, a když už jdou na to pivo, tak fakt zapařej. Jakože to je, no jo. Tak to je fakt vítaný zákazník. To je vítaný zákazník, jenže oni se z toho ty Nepálci jako delší dobu léčí než Evropani, že jo, jako jo. My se otřepeme za jeden den a hurá na pivko, no, takže je to takový, ne, tak my jsme to otevírali s tím, že je to spíše zaměřen na Čechy a na zahraniční turisty, protože ten brand byl postavený na tom, že bude český pivo. Jasně. Který bohužel teda ještě se nám nepodařilo dostat, ale na to český pivo by se měli přijít i turisti Německa, z celého světa. Takže Nepálci jsou samozřejmě vítaní. My to máme tak, že náš pohyb, naše fungování tady je velice úzce s Nepálcem spojeno, takže tady máme i spoustu jako kamarádů. Přišel kuchař, zavonil česnek tady. No super. Dotočíme a dáme si oběd. Jak funguje vlastně v dnešní době vysokohorský biznis? Já mám pocit, že s tím, jak nastoupily jednak mezinárodní guidovské certifikace, UIAGM a další, jak nastoupily agentury a jak se najednou začaly vlastně přídemy, a to jsou věci, na které se právě chci zeptat, i ty jednotlivé oblasti jakoby zavírat konkurenci. Že třeba kdyby Sherpa odtud chtěl začít dělat průvodce v Alpách, tak to bude komplikované. Je to tak? Zkus mě prosím tě strukturovat, jak vlastně vypadá prostě vysokohorský biznis v dnešní době. Tak já se teď nejlíp vlastně orientuju jako v nepálském, počínání tady těch agentur, jak tady vlastně fungují. Samozřejmě i v Čechách mám spousty kamarádů jako mezi gajdíkama mezinárodníma. Dokonce máme vlastně s jedním ze zakládajících, s Karlem Křížem, máme prostě firmu jako leseckou. Ale nejvíc času vlastně trávím tady, a takže ta orientace na tom trhu tady je pro mě asi nejbližší a znám to nejlíp a změnilo se to strašně během několika teď posledních let, protože... Pro mě, že skáču do řeči, i to, aha, že používáš slova jako na tom trhu a podobně, já věřím, že takové ty lidi, kteří mají v hlavách ještě představy prostě dávných lezení s konopnými lany, tak slovo jako horolezecký trh nebo slovní spojení bude jako trhat duši, ale to tak reálně je, to prostě je biznis a velký biznis, že jo, pro spoustu i jako velkých agentur. Promiň, jsem tě. Ne, to je v pořádku. Já děkuju za to vlastně. Já to beru jako nějakou automatickou věc, protože v tom žiju, pro mě to není překvapení, jako to, že se to vlastně změnilo já jsem byl poprvé na Osmě 2009, což vlastně my se teď bavíme o nějakém trhu a biznisu, což je největší, ty peníze se točí na těch vysokých kopcích. Jo. Samozřejmě tam lítají prostě 10 tisíce euro a podobně na 8 tisícovky, na 8 tisícovkách. Ale i vlastně ty běžné treky, jako který si, ty se můžeš přiletět, jako vzít si batoh a zaplatit si permit tady a odejít si prostě ten trek jako samostatně. Však to jsem udělal. Jako, ne tak. ale jde spíš jako o to, že vlastně na to je, že dneska ten komfort, jako který ti nabízí tady ty agentury, tak se zvyšuje a zvyšuje. Je spousta lidí, kteří si to chtějí prožít jako sami, jako čemuž já jako naprosto rozumím, ale zase je spousta jako kamarádů, lidí, kteří si vlastně chtějí ušetřit ten čas jako domů, jakože rádi se podívají do toho Nepálu, ale nemají ten měsíc na to, aby si tady jako všechno vyřizovali, zkoušeli, jako vymýšleli dopravu a tak dále, jo. A teď, Já se to snažím teď nějak strukturovat, jo. Jednak tady máme vysokohorské lezení a máme tady treky. A pak
tady máme teda agentury, které se snaží poskytovat co největší komfort a bavíme se třeba teď o těch vysokých horách, těm lescům. A pak tu máme lesce, kteří si to chtějí odedřít sami, takový ten jako alpský styl, jak to propagoval Labeller s Messnerem. Pojď mi to rozložit, rozebrat, jak to kde funguje. Když bys se ty jako zkušený lezec rozhodl, chce si sám po svým vylézt 8000, sám si to odnosím, sám to dám, tak můžeš, nechají tě jít bez guida, prostě jen tak. Nenechají. V současnosti už to takhle nefunguje, že vlastně na každou tu 8000 musíš mít místního guida. Klidně, který když budeš to... třeba zkušenější než on. No, jasně. Ale je to podobný jako v těch Alpách, jo, že vlastně ty výstupy tam taky překrývají jako mezinárodní guidy. Můžeš jít sám, no. A můžeš jít sám? Nemůžeš. Ten guide je s tebou, nechá tě třeba svobodně dělat všechno, ale prostě ty si ho musíš zaplatit, že on jde prostě vedle tebe. A je samozřejmě připravený spolupracovat, jakmile ty mu řekneš. Stejně, tak on ani třeba nemusí jít s sebou jako nahoru, on to překrývá. Jako papírově to prostě ty agentury s guidama to překrývají, ale co teda je úplně jako fixně daný, že musíš mít v základním táboře nějakého človíčka, který se stará o to, že zaplatíš, dejme tomu, fixní lana, což musíš, jako když se pohybuješ v normální cestě a je to odfixovaný a ten fixní tým tam jako nějakým způsobem funguje, je to takový daný pravidlo. Jo. Těm, co staví fixy, se prostě platí. Přesně. A je to člověk, který vlastně kontroluje tam, že máš permit, že tam po sobě nezanecháš jako bordel, protože to normálně vlastně tady se skládá, ty agentury tady skládají depozit, Na uklízení, jako jo, že prostě, jako když ty pojedeš samostatně, tak tady necháš, dejme tomu, 1000 €. Človíček v tom bejzu ti potom potvrdí, ano, po sobě uklidili, nezůstalo tady jako žádný velký bordel, takže ti to vrátí. Jo, je to takový depozit. Takže my tím, jak spolupracujeme tady vlastně, jako s naší přátelnou agenturou, tak to máme překrytý, ale jako můžeš se vydat sám jako na ten kopec, ale je málo lidí, jako který dneska, jako co by prvovýstup třeba, anebo že si dají svoji cestu sami, jo, ať je to někde vedle normálky, nebo ve stěně, takže ať je to Mára, ať je to Háček, nebo tohle. Jak si dali Barunce právě třeba, že přesně, už nižší výška, ale specialitka. Jo. Mají tam zajištěný ten servis v tom základním táboře a potom na tom kopci si jdou úplně sami. Tohle je hrozně zajímavý, já jsem 10-15 let zpátky mluvil s Petrem Abellerem, bavili jsme se o budoucnosti lezení a on říkal, osmičky, to není budoucnost lezení. Budou to nižší kopce a technické lezení a prostě větší výzvy, kterých si ale mnohdy už jako obyčejný člověk nebude všímat, protože pro něj to bude nezajímavé, že to není přes 8000 metrů. A vlastně to se teda teďka děje. Na osmách je biznis a pod osmičkama tam se třeba děje ještě to echt lezectví. Jako. Jo, a furt těch možností je tady jako spousty, kde ty lezecký výkony jsou prostě famózní a jako já jsem strašně rád, že to vlastně předvádí naši kuci. Jako jo, že ta česká elita, nebo ten český píseček je furt tak dobrý, jako že to má v celosvětovém jako měřítku úplně. To snad v dějinách žádný českého lezec nikdy neměl, že jo? No a asi ten Peťa měl jako pravdu v tom, že vlastně ten biznis se přesunul jako na ty 8000 a dneska se agentury předhánějí v tom, aby si nabrali zpátky ty klienty, který během 2 let že jo, zůstali doma. Jako 2 roky se vlastně tady ty kopce prakticky nelezlo, takže spousta těch agentur zanikla a ty nově vznikající mají postavený ten standard na můj vkus až hodně vysoko. Jo, dáš si preso v základním táboře. Třeba, jo, takový ten jako, a platí to vlastně to, co říkám tady v základním táboře, tak platí po celém tom, i na celém tom kopci, že ten servis pro ty svoje klienty je postavený hodně high. Já jsem byl kategoricky proti. A pak jsem v Antarktidě potkal kluky šerpy právě z jedné z agentur tadyhle z Katmandu a tím je úplně hrdě ukazovali na mobilu natočený videa, jak mají postavený velikánský kopulovitý stan, ve kterým jsou tepelný zářiče, barevný světla, je to normálně diskotéka. Ukazoval mi kavárnu a říkal, vidíš to, my toto dokážeme. My vám poskytneme servis, jaký jste zvyklí mít v Evropě. Tohle budeš mít pod Everestem. A jsem mu říkal, já to nechci. On se tak usmál, ukázal mi, jak tam je narváno. A říkal, ale oni to chtějí. A to si myslím, že tam je to zakopané. Že jako navenek, takhle jako na rozhovor, spousta lidí řekne, a to nenávidím to. Jo. Ale pak fyzicky tam být, utahanej, unavený, chtít si odpočnout, chtít si odskočit, tak tam prostě ti lidi stejně přijdou a utratí ty peníze za kafe, za diskotéku, za míchaný nápoj. Jo.
ten. Já si skoro myslím, že máš pravdu, jako no, že já to taky nechci. Jo? Ale to kafe si tam dal. Já si dobrý, že to řekneš. Jo, no. Tak my jsme vymýšleli už i takovou jako kravinu, že jo, když už se nám sem podaří dostat na podzim pivo, jakože chceme, chystáme se na Manáslu, kde to důvěrně znám, jedu tam pátý po šestý, jo, a vím, kde tam udělat tu hospodu v tom základním táboře, jo, tady už tady budeme pivo, tak vezmeme pípu prostě. Český to, pivo jo. Pod Manáslu. Jo, a to už vůbec nepůjdu na kopec, jako no, to je. Jo, jo. Funguje i takové to sprofanované, jo, na tu osmu vytáhnou kohokoliv, třeba opici. Je to tak? Nebo tam opravdu stejně? Pořád to je prostě fyzický výkon. Kdo tam vyleze, prostě musí mít tam makáno. Jako je to fyzický výkon, ale částečně platí to, co říkáš. No. Je to síla těch peněz a... tak mě tam ti šterpové prostě donesou. No jo, no, tak když něco odchodíš, tak jako je třeba tam zabrat. Jako není to úplně, jako, že by to bylo... Jakože by to bylo easy, ale na spoustě těch kopců, jako který nejsou zase tak technicky nároční, tak ta šance je jako veliká, že tě tam jako člověk dostanou. Člověk v úvazku, když je nad ním silný chlapík, tak ho prostě vytáhne na tom laně, že jo? Pokud nějaký ty znalosti máš, fakt jako já bych to zase úplně nepodceňoval. Furt je to 8000, furt je to 8. Takže bych, jako ta šance, vzrůstá ti velice, ti vzrůstá ta šance, když nezaplatíš 300 tisíc, ale zaplatíš 600 tisíc. Ono je to jedno s druhým. Jo. Teď nechme stranou jako téma umělej kyslík, jako přídavný kyslík nebo nepřídavný kyslík, ale bavme se jenom o tom, jak se pohybuješ prostě na tom kopci, protože za těch 300 tisíc máš, plácnu sem, jo, je to plus minus nějaký desítky tisíc podle kopce a podle vzdálenosti k němu a podle permitu, kolik stojí, ale furt je to o tom, že ty seš vlastně, buď seš v tom základním táboře s plným servisem, který my máme, který já si užívám, jako to si fakt musím říct, jakože... Plný servis znamená, že máš šerpy, kteří ti nesou třeba výbavu do základního tábora, jako náš plný servis znamená, že nám donesou prostě věci do základního tábora a tam se o nás starají, jo. Jo, takže máme dobrý jídlo, sprchu, že jo. Moc, to dělá jako, strašně moc samozřejmě. Mě to naučil Mára, že jo. Mára Holečku, jako když jsme šli poprvé na Gašelbrum v roce 2009, tak já jsem byl do té doby zvyklý si odnést všechno na zádech. Jo. Jo, jako velký batoh, ty jo, a teď jdeš prostě pod kopec, lezeš. Jo, Mára říká, hele, jako jedeme na 8. Jestli chceš mít šanci, jako, nebo chcete mít šanci, mluvil k nám všem, jako to vylézt, tak ten servis je prostě důležitý, protože jdeš tam 7 dní, 8 dní, jak to tam odnosíš? Jako těch krámů potřebuješ prostě spousty, takže prostě to, to takhle je, no. A další věc je, že já to strašně rád jako to využívám, nebo nemám s tím sebe menší problém, ale to platí to pro expedice, platí to i pro ty treky, jako který vlastně pořádáme, který děláme, že tím, že jsme tam, že jdeme na lehko, neseme si prostě jenom ten lehký batůžek, tak to vlastně znamená, že my se dokážeme improvizovat, my dokážeme se podívat tamhle do kláštera, který je před náma prostě na kopci, protože jako nemusíš se starat o to, jestli máš na zádech 15-20 kilo. Jo, což jako daleko víc pohodě. Znamená velkou energetickou ztrátu. Přesně tak, no. A další věc je, že my vlastně dáváme práci těm klukům. My dáváme přesně, pomáháme těm rodinám, vlastně zaměstnáváme ty lidi, který osobně znáš. Není to, že někam posíláš peníze a jako starejte se o mý prachy. Jako jdou rovnou. A jdou rovnou těm lidem. A to je vlastně to, co říkal i Hillary. Že jako, když jsem tady byl v roce 2003 na oslavě 50. výročí dosažení Everestu, tak jsem měl tu čest hovořit s Hillarym. A byl jsem na slavnosti, kde byl Hillary společně s šerpama a byla to šerpská slavnost. A tam několikrát zaznělo, že Hillary říkal, nejdůležitější část mého života byla snažit se zlepšit životní podmínky šerpů. A to vlastně s tím rostoucím vysokohorolezeckým biznesem přichází. Šerpové najednou jsou bohatí lidé, že jo? Jsou to vlivní lidé, jsou to podnikatelé, prostě ta změna je neuvěřitelná. Takže vlastně utratit peníze tím, že člověk využije služeb šerpů, není hanba. Je to vlastně svým způsobem dobře, člověk jim pomůže. Taky. Já to takhle vnímám, jako mám, je to moje osobní jako přesvědčení, ale zase nevymlouvám nikomu, už jsem to zmiňoval, jako to, když se to tady bude chtít, jako poznat si Nepál, prostě s batuškem jako na zádech a odnést si to sám, tak úplně naprosto jako v pohodě. Nemám s tím sebe menší problém, myslím si, že to je dobře, protože on stejně, tuhle ten člověk, dojde do těch rodin, jako objedná si tam to jídlo, že jo, přespí tam, takže je to podpora podobná. Jo. Ještě chviličku bych chtěl zůstat u těch 8000 a u toho trhu a biznesu kolem 8000. Takže jedna věc je, že si to tam člověk
s pomocí šerpů do bejzu přinese, postaví a teď začíná lezení. Mě až někdy mrzí, kolik lidí právě říká Everest, jsem viděl tu fotku, tu frontu, to je ta slavná fotka těch čelovek prostě až na vrchol, to tak vypadá v té perspektivě, to už není žádný lezení. A já jsem to před chvílí záměrně tak jako hrotil, už tam vytáhnou kohokoliv, jak to je. Jak to je, když bys třeba měl vybrat člověka, kterého bys doporučil nějaké agentuře, nebo kterého bys řekl, OK, my to zvládneme, my ho dostaneme na vrchol, jaký bys měl na něho požadavky? Já bych se asi jako fyzicky se snažil připravit, no, protože to v podstatě taky jako děláme, že když nás lidi poprosí, jestli bychom jim mohli helpnout s nějakou přípravou i u nás, tak to asi jako dokážeme dát dohromady. A není to jenom o fyzické připravenosti, je to o to se pobavit, jako chceš to fakt dělat? Uh-huh. Jako chceš jít do té nepohody, jako jo, je to, jo. Ono to bolí. Jako, to bolí strašně, jo. A kvůli fotce? Jasný, tak chceš se vyfotit jinde? Ona vybledne, že jo? Fotka v tom kancu jako vybledne. A fotka na golfovém hřišti někde v Dubaji, taky je dobrý, fajn. Taky dobrý, jo. Takže zjišťuješ, co ten člověk je zač, co ho tam žene, a zjišťuješ, jak je na tom fyzicky. Jak je na tom fyzicky, no a ono na tom souvisí ještě spousta jako dalších věcí. Jako to jsou prostě to, jestli vylezeš jako na ten kopec, tak i s tou pomocí vlastně těch kluků, tak musí se sejít jako všechno dohromady. Jako, ať je to počasí, tvoje nálada, tělesná připravenost, hlava. Uh-huh, uh-huh. Jo, a ve chvíli, kdy jedna z těch věcí jako nefunguje, tak to prostě nepůjde. No. To je pravda, tak by člověk měl jet i s tím, že v hlavě pořád je varianta, že to nevyjde. Žádný vrchol nebo nic. Aha. No, to je asi nejdůležitější, protože to nám dává tu šanci přežít. No. Jo, jako, tam se umírá, tam to jde snadno. Velice snadno, no. To je, já si pamatuju, to do dneška na to vzpomínám, to bylo jako strašně silný, že když jsem přestupoval z Annapurny, Hradek Jarošů byl několik hodin přede mnou, jsem šel hodně pomálu a měli jsme za sebou 27-29 hodin prostě bez spánku, jako na tom kopci. A nebyl to těžký terén, fakt se jde jako po prudký sjezdovce prostě dolů, jako, takže jdeš úplně monotónně, tyjo, teď do toho pražilo sluníčko, nebo vedro, byl třeba 2-3 hodiny před soumrakem, a tam je strašná pakárna v tom, že ve chvíli, kdy svítí slunko, tak může být 30-40 stupňů, fakt se paříš jako strašně i v těch vejškách. Jo, a najednou se to zlomí během několika desítek minut a jsi v mínusových teplotách, minus 30. Ty jo. A jsi spocenej. Klidně. Jo, no spocenej ne. To jdeme spíš tak, jako aby jsme se fakt nespotili. Na to si dáváme hodně bacha, jako to znáš z těch svých výprav, jako, že důležitý je prostě se nespotit, aby to neusušíš potom. No. No ale já jsem si právě říkal, jenom proč o tom mluvím, že vlastně já jsem byl strašně unavený. A říkal jsem si, jenom na chvilinku si tady sednu, jako zavřu oči, už bych je neotevřel. Uh-huh. Vím prostě a těch případů obcházíš občas jako na tom kopci, jako lidi, kteří si jenom na chvilku řekli, jako že zavřou oči a schrupnou si. Vůbec. Jako no, to prostě, jo, to spíš pár desítek minut, že jo, najednou je zima a už jako ty oči neotevřeš. No. Uh-huh. Jak dlouho trvá ta příprava, když přijde klient a ty řekneš, OK, tenhle kluk by to mohl dát? Jak dlouho trvá ta fyzická příprava? Za rok třeba se člověk připraví? Je mi jasné, že nemůže přijít prostě 130-kilovej chlap, který se celý život nehýbal a říct, jako já chci na Manasu, na Everest, na Šišapangu, kamkoliv. To asi ne. Ale přijde podle mě klasicky spíš lépe finančně situovaný chlapík, manažer, podnikatel, zvyklý za mlada trénovat a cvičit, je zvyklý snést i tu námahu, i tu určitou bolest a ten diskomfort, který nese namáhavá prostě aktivita, ale už roky necvičil, nemakal. Má v hlavě mentální obraz sebe před 15-20 lety na výšce třeba. Tak to si představu, že je asi typický člověk, který si řekne, fajn, teď už jsem se někam v životě dostal a chtěl bych i na ten kopec, chci se vrátit ke svým snům. A ty si řekneš, OK, tak jo, zkusíme to, ale musíš teďka měsíc, půl roku, rok makat. Takže dvě otázky. Je to typický člověk, který chce na 8000? A druhá otázka, jak to je s tou přípravou, jak dlouho to zhruba teda trvá? No asi to je typický člověk, který chce na tu 8000, ale ne náš. Protože my to máme asi trošičku jinak, protože vlastně já nejsem guide, ani Miri není jako guide. Jo, takže my vlastně ty lidi, my jim zajišťujeme logistiku. Jako my, jasně, výjimečně jako přijdou, jako že chtějí pomoct přípravu, ale většinou jsou to hotoví jako lezci, který vlastně za náma přijdou, hele, pojďte nám pomoct připravit logistiku,
připravte nám, jako poraďte nám, jak tady na tom kopci, protože zkušenost jako s 8000 je nepředatelná. Uh-huh. To jako můžeš vykoukat desítky filmů, jako můžeš načíst desítky knížek, ale ve chvíli, kdy tam na tom kopci budeš sám za sebe a teď před sebou uvidíš tu obrovskou stěnu, teď si představíš, jako seš, dejme tomu v jednice, došel si tam po 6-8 hodinách, seš úplně hotovej a nejenom si představíš, že tuhle to budeš opakovat 10x. Uh-huh. Jo, tak musíš fakt vědět, proč tam chceš být. Takže ty lidi, kteří jsou nějakým způsobem jako připravení a i jako mentálně, tak ty přijdou za náma, hele, pojďme udělat společně akci, protože vy to tam znáte, jako máte zkušenosti s vejškou, jako umíte to tady zařídit. Jo, ale ten typ těch lidí, který ty jsi jmenoval, tak ty spíš přijdou za tím osobním guidem, jako za tím mezinárodním guidem a řeknou mu, hele, Šimone, nebo někdo, pojď se mnou, prostě vytáhni mě prostě na ten kopec. Jako. A nebo přijdou sem jako za těma našima klukama, který tady jsou, jo, což my taky umíme, když někdo prostě řekne, hele, jako OK, já bych jel s váma, ale necítím se na to, abych tam šel prostě sám, já s ním jít nemůžu. Uh-huh. Já jednak nechci používat kyslík, jako, takže já bych neměl třeba převahu nad tím člověkem, který by šel jako vedle mě, jo, převahu myslím fyzickou. Jo. A jako, jo, mentální možná, jo, ale jo, to je málo, rozumím. Takže řeknu, hele, dobrý, tak jako umíme to a pojď tady se Sabinem třeba, nebo s našima tady kamarádama, kteří se o tebe postarají. A ne to, že my nefungujeme tak, že ty lidi jim nesou prostě věci, ale oni jsou vedle nich, aby je hlídali. Toto jinak, teď už počkej. Přesně. Teď naopak, jo, teď to dáš, pojď to dotáhnout. Ano. Přesně tak, jo, anebo technicky jim pomůžou, hele, jako ono se může zkazit počasí a to, co na co ty si běžně zvyklej, že slaníš tamhle někde prostě ze skály, jako do půl těla, že jo, v krásném počasí, tak tady děláš vlastně to samý, ale ve vichřici, že jo, v silných rukavicích, takže musíš v tom mít naprostou jistotu. A ten kluk vedle tebe je velice jako důležitý, protože on fakt jako ten terén zná má ty schopnosti ti pomoct. Děkuju moc za tenhle nějaký vhled do toho biznesu, protože vlastně jsem to nikdy ještě neslyšel. S nikým jsem ještě měl možnost se o tom takhle otevřeně pobavit. Dotkl se z toho dvakrát, pojďme to teda nějak taky odbavit. Velmi populární téma, s kyslíkem, bez kyslíku. Bez kyslíku, to je lezení, s kyslíkem, neberu vážně. Já mám úctu před oběma. Já si říkám prostě, to, že někdo běhá maratony, neznamená, že je nezajímavý proti tomu, kdo běhá ultra. Pořád je to obrovský výkon, obrovská dřina, ale je to jiný mentální nastavení. Mám jiný cíl, jiný zájem a vůbec mě neuráží, pokud člověk vyleze s kyslíkem na vrchol té hory, protože to chtěl vidět a chtěl to zažít. A i tak to je furt velký fyzický výkon, i když bez kyslíku je to výrazně větší fyzický výkon. Takhle to vidím já, ale já nejsem horolezec, já jsem vysokohorský turista. Jenže já to taky. Jako to mě od začátku mý v úvozovkách kariéry, jako v těch horách, mě naprosto iritovalo. Jako to, jasně, někdy to tam nechám v těch titulkách, jako v té televizi a podobně, jo, protože prostě to chtějí vidět, jako horolezec Jan Trávníček, že jo, blablabla. No, jasně, to já tam taky do toho nemám, nedám horolezec, tam hospodský Jan Trávníček. Já si pamatuju, že malinko odbočím, tyjo, jako k tomu horolezec a vysokohorský turista. Před pár lety, myslím, že to bylo po K2, že jo, pozvání do studia 6, jako to prostě točilo a teď tam jako sedím, že jo, to jsou ty online, jako je to na život. Já jsem to moderoval roky, já to mám rád, jo, atmosféru. Tak to by, jo, no, tak to je škoda, že jsem ten rozhovor nedělal s tebou, jako, jo, protože seděla proti mě krásná slečna, jo, jako hezký to bylo. Jo. A teď prostě ten rozhovor jako začal tím, že mě představovala, říká horolezec Jan Trávníček a já jsem tak říkal, hele, jako, no, je to fajn jako v těch titulkách, ale já jsem vysokohorský turista spíš, jako jo. Úplně jí to rozhodilo. Ale to strašně smrdí, jako že se vytahuješ teda, sorry. Ty jsi proboha, máš 5 osmiček? To jo, ale je to všechno normálkama, je to všechno prostě málo kde, jako než nikde, ale málo kde jsem šel prostě sám jako za sebe, že bych to prošlapával. Málo kde to bylo jako bez fixních lan, takže já za horolezce, a to není jako, že bych si fakt z toho dělal srandu, nebo to, já to takhle vnitřně cítím. Jo, já za ty horolezce, fakt ti to věřím. No, horolezce považuji prostě Máru, Háčka, jako, který prostě fakt dělají to horolezení. Jako jo, my tam chodíme. Jo, jasně, musíme mít nějaké jako znalosti technické, ale furt je to ta vysokohorská turistika. Vysoko, jasný, je to dřina, jako nedělá to každý, ale prostě turistika. Jo, ale je teda, to, ať to jako z tisíckrát opakovaný téma toho kyslíku, ať se ho nějak zbavíme. Takže ty ale chceš lozit bez kyslíku.
Jo, mě to dává jako větší smysl, nebo ne vůbec. Jako to, a řešíš takové to třídní dělení, tam ti chodí s kyslíkem, to mě nezajímá? Ne, vůbec. Jako jo, ozvláště, když se pohybujeme tady jako dohromady vlastně s těma panádama nepálcema, který s tím kyslíkem jdou, který jsou na tom vrcholu. I když jdou sami za sebe, tak jdou prostě s tím kyslíkem, protože oni to mají, tím, že tam vyleze s tím kyslíkem, tak pozná ten terén, zná ten kopec a do budoucna může tomu klientovi daleko víc pomoct. Hele, jo, rozumíš mi, jak to je, jo? Takže já s tím vlastně nemám sebe menší problém, protože vlastně pro ně je to práce. Jo, rozumím těm lidem, kteří tam jdou s tím kyslíkem, ať je to z jakýchkoliv důvodů, prostě buď na to bez kyslíku nemají, OK, jako, jo, tak si vyjdou na šesku prostě, protože je to reálně jako 6000, nebo mají strach, jako, že se něco prostě podělá, taky tomu jako rozumím, a OK, dneska se to začíná jako fakt jako lišit velice jako radikálně, jakože my jsme ta parta prostě bez kyslíku, my jsme ta parta prostě s kyslíkem, ty s tím kyslíkem většinou o tom jako moc nemluví, jo. Což mě mrzí, to je jediná ta věc, která mě na to mrzí. Souhlasím. Jo, že vlastně OK, tak jdu tam s kyslíkem prostě z takových a takových důvodů, jako chtěl jsem vidět prostě hvězdy nebe, že jo, jako z té vejšky. Ne, to, nemám s tím problém. Mě to jako taky neurazí vlastně, jo, jako věřím, že teďka i z těch lidí, co se na nás dívá, řeknou ne, kdo to nedá bez kyslíku, ten tam nepatří, ten to nemá vidět. A říkám, ta doba už se změnila, už je to jinak, prostě na ty hory se opravdu chodí a podobně jako mě neurazí člověk, který vyjede lanovkou někam se podívat prostě na výhled, tak mě prostě neurazí, když někdo vyleze na osmu prostě s kyslíkem. Pokud nekecá, pokud jako nějaký komunální politik, co jsem se tak doslechl, netvrdí, nebo neponechává stranou to, že si lokne. Prostě. Jasný. To je škoda. Proč? Je to stejně úctyhodný výkon pořád. Opravdu i s tím kyslíkem. Je to takový zbytečný. No. No. To je pak o egu, nebo o péru. Bych řekl. A prosím tě, a fakt z těch lahvích je kyslík? Není tam vzduch jenom stlačený? Ne, tam kyslík. Je tam čistý kyslík. A kluci si to vlastně dávkujou, jako kolik, nebo ty lidi si to vůbec jako, oni si to sami nedávkujou, dávkují jim to ten čerpík, který je tam s nima. Jo, takže ten průtok, který ty dýcháš třeba přes noc, to není jenom o tom, že jdeš prostě s tím kyslíkem nahoru, protože ty když vlastně spíš v 7000, tak už na to nejsi aklimatizovaný. Jako pokud jdeš 6,5, že jo, jako už s kyslíkem, tak musíš tu kyslíkovou láhev mít i přes noc, jo. Ano. Takže když si sundáš, tak pak přijde průser. No, jasně, jo. To tělo absolutně není schopný získávat prostě kyslík z toho řídkého vzduchu, který tam je, že jo. No, jako mě třeba to lezení s kyslíkem přijde z mýho pohledu rizikovější než bez kyslíku. Jasně, zamrzne maska a co teď? Přesně, dojde ti ta kyslíková bomba. Jako, jasně, že se o tebe ty kluci starají, ale ono jim jde o svůj život. Jako, jo, oni, ten klient je klient. Jo, a potkali jsme se s tím jako mnohokrát, to není jako, že prostě furt to mají jako práci a mají své rodiny. Jo. A jsou to jejich životy. Jo, ty zaplatíš sice půl mega, ale prostě... Je to tvůj život. Když jako, život, tak se prostě přesně, no, takže to tak. No, a já teda, jako ještě, že se k tomu znovu vracím, jako k tomu tématu. Já o něm mluvím často. A ne kvůli tomu, jako že prostě já jsem ten, co leze bez kyslíku. Ale kvůli tomu, že čím víc lidí se mě na to ptá, Nims, že jo, který vylezl prostě během tři čtvrtě roku 14-8 tisícové. Už se na té scéně pohybujeme dlouho, už nás ty lidi zná, jako jo. Nechci, že jsme odborníci, ale prostě přijdou, jasný, jako zeptají se. A ty teď o to musíš jako vysvětlovat, protože ono je to takový tabu trošku jako téma, ale říct prostě není na tom nic špatného, je to takový a takový výkon, protože spousta těch lidí, kteří viděla ten film, anebo kteří si třeba podívají i na film od Kláry, že jo, a tak dále, říkou, to je hustý, to je jako prostě mazec. A oni nevnímají ten jako vlastně ten doping. Jako pro ně je to prostě přirozená jakoby věc, jako což OK, znovu říkám, ne, prostě nemám s tím problém, ať to ty lidi ví, jak to je. Jo? Ať je to čistý, nejenom pro ty, co pro nás, který tam jako lezeme, ale i pro ty vlastně, který to jako sledujou, jo, ale je to možná i jako, já tady moralizuju, ale že jo, mě prostě se budou líp jako skánět prostředky a podpora prostě na ty moje výstupy, jako když ty sponzoři budou vědět, že tam jdeš bez kyslíkem a co to znamená. Je to tak? Prostě to tak je. Je to tak? Jako, není to, že těm sponzorům je to ve finále jedno? Byl na vrcholu, nebyl na vrcholu, maska, nemaska, kyslík, nekyslík. No, tak, ale čím víc o tom jako právě takhle budeme mluvit a čím víc jako se v tom orientujou, tak jako budou vědět. No. Jo. A řekl bych, že 90% těch lidí, kteří vlastně tuhle ty věci podporují, pokud to není ten mega výkon, Nimse, že jo,
tak těm Osprey a podobně jim to bylo jedno, jako jestli desky s Nikem nebo ne, protože prostě to zobchodoval, on to prodal, on svých, jako je to bezva výkon. To byla přelomová věc, přesně prostě tak, to, že to nemá. Ale jinak už to jako má určitý jako význam jako pro, i pro tu širší veřejnost. Jo. A čím víc my o tom budeme mluvit, a to ne fakt jako z toho důvodu, jako že bychom chtěli schazovat ty lidi, kteří lezou jako s kyslíkem. Vůbec ne. Jo. Ale jenom ať je to čistý, ať je to, ať prostě ta veřejnost ví, jak to je. Včera, předevčírem, jsme spolu dokončili nějaký malý trekaření po horním Mustangu. Podívali jsme se na úžasný buddhistický festival Tiji. Bylo to pro mě hrozně pěkný zažít to místo, zažít sebe a zažít tebe. A s Miri, s tvojí partnerkou. Jo. A přijde mi, že ty jsi to tam jako úplně užíval. Ty i Miri, že jste tam byli úplně spokojení. Přitom to bylo takový jako cicmání po horbolkách proti tomu, co normálně chodíte. Baví vás to i takhle jako trekaři? Baví nás to strašně moc. Jako baví nás to kvůli té krajině, kvůli těm lidem, kteří tam jsou, kvůli těm horám, na který máš čas, na který si vlastně na tom treku jako strašně užíváš, protože jako ten kopec je krásný. Mě to taky baví. To fakt není jenom ten o tom. Já jsem si ten vysoký, ta 8000ovka. Ono to fakt není jenom o tom, že jsem si dělal jako legraci z toho, že občas tam musím jako vylézt, protože abych byl známý, jako jo, že A tak ne, to věřím, že tam je i ten aspekt, že tam jsi fakt jako šťastný. To musí být krásný. No. Já už nic jiného vlastně neumím. ale věnuješ se tomu hodně jako a to trekaření to tě baví teda. To mě baví strašně moc, protože tam je fakt ten klid a ta pohoda na to si užít ty lidi, tu kulturu, o který si teď mluvil, a vlastně i ty výhledy jako k tomu. Jo. A co je další věc, tak nás baví ty lidi, se kterými jezdíme. jako trávíš vlastně 14 dní jako s lidma, který tě nějakým způsobem obohacujou. Já jsem pozoroval s tou skupinkou, jak jsme společně šli, a na sobě samozřejmě taky, jak s tou stoupající nadmořskou výškou se člověk zadýchává, bolí ho hlava, pak se aklimatizuje. To mně přijde, že ty a Miri musíte mít vlastně nesmírně zajímavý jako vzorek lidí a vidět, jak na ně a na koho prostě působí ta nadmořská výška a jak se aklimatizují. Protože máte kvanta lidí, který vezmete na treky, a pak máte lidi, se kterými chodíte do těch 8000ovek. To si uvědomuji, že je vlastně docela výjimečná zkušenost. Spousta lidí dělá jedno nebo druhé. Je tam nějaký know-how, který si myslíš, že máte prostě ve vztahu k tomu, jak s člověkem ta nadmořská výška pracuje, co to s ním dělá, jak dlouho mu to trvá? Nebo si myslíš, že to je jedno, že to je spíš prostě jeden mechanismus, který se zopakuje? Ne. Určitě se to jako strašně liší jako ohledně těch výškách. Jako jo, že my jsme se pohybovali, společně jsme se pohybovali ve výšce 4000 metrů a pak jsme šli najednou do 5-6, do sedla Toron Klapas jako Annapurňáckýho. Jo, a tam to na těch lidech pozoruješ, jako jo, že myslím si, že jsme asi jedni z mála, který tuhle zkušenost mají, ty jsi to jako naznačil, že vlastně z těch 8000ovek, kde ty lidi, jako ono, říkáš, vy tam berete ty lidi, jako ono je to trošku jinak, jako my jsme tam s nima, my jsme jejich parťáci, ale nějakou tu převahu jako máme, protože ale je to díky vlastně tomu, že se dokážeme v těch výškách pohybovat. Že jsme tam byli několikrát, že víme, co můžeme čekat, že to pozorujeme. Mám tu zkušenost. A ty zkušenosti, které jako v současnosti máme, tak jsou asi strašně důležitý jako pro lidi, kteří s náma jedou. Jo, protože jako ty si umíš poradit s angínou, ty si umíš poradit se zápalem plic jako s pomocí prostě těch lékařů, protože si máš zkušenosti odmala. Ale s tou výškou to je vlastně strašně složitý. Já bych jako rád řekl, hele Radek, jako který byl na 14 8000ovkách, tak určitě se v tom vyzná líp, já si to nemyslím. Jo, protože vlastně on pozoroval ty věci sám na sobě a on je unikát, jako on vlastně jako málo kdy tam měl problém jako jo s vejškou. Jo, měl kolem sebe pár lidí jako se kterými byli společně jako, ale bylo jich málo. Jo. Když to ten náš vzorek je nebo ta naše bublina je obrovská velká. Co na těch lidech pozoruješ? Co ses naučil? Ve spojení s vejškou jako s nadmořskou? Že každý vlastně ten člověk reaguje jinak. Každý člověk je individuální, jako v tuhle tom individualista. Takže ty musíš prostě vyhodnocovat, jako hele, tady je to ještě v pohodě, tady už musíme přibrzdit, starat se o pitný režim a o psychickou pohodu. Protože to, co my děláme, tak je tady o tutom. Jako jo, občas ty lidi musíš vystrašit, jako jo, hele, zpomalte, jo, nejhorší jsou sportovci, jako na tuhle z těch věcech fakt? Jsou, no jasně, protože, jako, že no a spěchaj, oni jsou zvyklí, jako
Jo, že to, co normálně trvá 4 hodiny, tak oni odběhnou za 3 a není to žádný problém. A není to třeba problém do určitý vejšky. Pak už to ten problém může být. Jo, takže zpomalovat ty lidi, kteří spěchají, kteří vlastně to mají spíš jako sportovní výkon, než ten krajinářský. No, tak, a je to fakt jako velká psychologie, protože občas musíš zvednout ten hlas, říct, hele, zítra jdete za guidem, nebo jdete za náma, nejdete tak rychle, jo, občas pohladit ve vlasech, to bude dobrý jako ráno, se prostě z toho vyspíš. To. A občas říct, a to je teda strašně důležitý, promiň, že jsem si chtěl něco říct, že když na tom kopci jako jdou s tebou ty lidi, jako, který mají v tobě tu důvěru, jako, že jim pomůže, že jim řekneš prostě, jak to tam má být, tak oni tebe musí totálně respektovat a že když já, nebo i Miri, jako, i přesto, že je holka, tak tomu prostě nabušenému klukovi řekne, hele, ty už se musíš otočit, protože prostě jako tohle to tomu není. Tak on ten člověk to musí udělat. Jako. Jo. No to jsou taková ta sprofanovaná slova jako pokora. Ale je to tak? Je to tak, no. Bejt pokorný. Hele, už jsme tady dneska probrali kde koho, pojďme probrat ještě Petra Juračku. Já jsem s ním tohle jsme si o tom povídali, jsme to natočili, je to u mě na YouTube. On to přehání, on moc tlačí na pilu, poslouchá tě, když jste spolu v kopci. Peťa má pokoru. Máte, dobře. Peťa má pokoru, strašně chce, on jako ty věci, který dělá, tak je dělá skvěle. Mě to jako baví, on se to snaží všechno dotáhnout do totálního detailu, jako že fakt jako, jo, že je precizní. Prostě je precizní, je precizní v přípravě, je precizní ve focení, jo, jako myslím ve fyzické přípravě na ten kopec. A takže já bych mu strašně přál, aby to dopadlo, aby si pustil ten foťák na vrcholu té 8000. Takže hrozně nás s ním dělám, je to svědomitý kluk, ale jestli jsme se spolu my dva, Jurajda a já, někdy fakt pohádali, tak to bylo, když jsem po něm chtěl, aby už přestal pracovat, aby se teď šel vyspat, aby uměl vypnout. A já si říkám, zrovna on by přece úplně klidně na první osmu mohl vylézt s kyslíkem, parádně to tam nafotit, odlítat tam s dronem, bejt tam třeba hodinu nebo 2 hodiny, když by chtěl bejt, počkat si na světlo, na všechno. Ten kyslík, pokud by bylo počasí, by mu to přece umožnil nebo usnadnil. A potom pro mě, za mě, ať si to jindy dá prostě bez kyslíku jako výstup. A je to pro tebe právě, který to tak rozlišuješ, bylo by to pro tebe jako dehonestující, jako neskousnutelné? Já si myslím, že je to jako úplně v pořádku, jako že by takhle prostě to šel. Teď je otázka, jestli by dokázal to jít po druhý bez kyslíku, bez foťáku a bez těch věcí okolo. Já si myslím, že to nedá, že by ho ta hlava jako na to nepustila. Takže vůbec fakt bych jako s tím neměl problém a i si myslím, že se teď jako budeme se snažit domluvit, nebo já se ho budu snažit přesvědčit o to, hele, máš k sobě prostě človíčka, jako který ti bude pomáhat, my se budeme točit kolem tebe, fakt se budeme snažit jako pomoct, ale je to, poznali jsme to při akci, že odbočuju, když jsme šli na Čo-Oju vlastně s Honzou Říhou, jako s nevědomým vlastně kamarádem. Já jsem si tam uvědomil jednu důležitou věc, že my, co by ten tým, i přesto, že tam byli prostě silní lidi, jako že fakt jako jsme měli velkou šanci pomoct, ať jsem to byl prostě já, Miri, Alda, Mára, Libor Uher, tak jsme si uvědomili jednu důležitou věc, že pokud ten Honzík má vylézt prostě na vrchol té 8000, tak to musí udělat s kyslíkem. A musí mít kolem sebe prostě ty lidi, kteří mu dokážou prostě pomoct, jako který budou mít tu kyslíkovou masku taky. Prostě dřív jako, ale dokud si to nevyzkoušíš, dokud tam s tím prostě klukem nejseš, i přesto, že on měl jako ten tah na tu bránu, jako jo. Těch témat, o kterých bychom mohli mluvit, je fakt spousta. Ať už to je cesta s Honzou Říhou, s nevidomým lescem, ať už to je záchrana francouzského horolezce, za kterou jste dostali cenu Fair Play. Ale tohle bych si nechal na jindy. Já bych se ještě chtěl dotknout, aspoň fakt dotknout, partnerského soužití s Miry. Ty lezecké vztahy jsou hrozně často buď strašně přelétavé, nefunguje to, nebo to jsou smutné příběhy rodiny, která s napětím čeká, jestli se tatínek vrátí, a tak dál, a tak dál. Ale jako fakt spokojených partnerských vztahů tam moc není. A najednou bum ho, Miry a tráva.
spolu v horách, spolu podnikají, spolu žijou. Já jsem vás pozoroval. A ty jsi nás zažil jako spolu, že jo? Já jsem vás pozoroval bez mála 3 týdny a nevypadali jste jako, že by to bylo blbý. Ne, my jsme se pohádali jako před chvilinkou, jako když jsem nutil Miri, aby si stoupla sem jako před tu kameru nebo sedla vedle mě. Nechtěla, jo? To je právo. Je to fér, no. Je to fakt. A, no. Tak počkej, tak všech jsme se tak jako, řekl bych, laskavě dotkli, ale Miri se teďka můžeme porat. Ona jako je takový introvert. Já se jako bojím, nechce. Protože sedí tamhle, jo, takže já vůbec ta, nevím. Počkej, no. Já si myslel, že odešla. Vy to nevidíte, ale tam. Ne, tamhle za tou kytkou, jo, takže já jsem teď, hele, takže pojďme si to, tak jak jsme si to připravili předtím, než jsme zapli. Je to nesmírně hodné děvče. Je hodná, je hezká. Povídej o ní, povídej o Miri. Tamhle takhle točím vedle kameramana Ondry Hoška, schovává se za květinu. A teď, jestli si pamatuješ nejlepší fotku, jako kterou my máme společně, tak je, že má před sebou buď jako buddhistickou vlaječku, anebo teď naposled z Lomangtangu má masku. Že? Jo. A přitom je docela hezká. Ale přitom nemám pocit, že by se Miri jako nedokázala prosadit. Mně přijde, že to máte spolu, takže opravdu jako každý, a já myslím, že to je správně, se umí postarat o svoje zabezpečení. Že to není takové to trpitelské, no jo, tak ona to tak chtějí. Ne, sorry, já to chci takhle. Tak to pojďme vymyslet, ať jsme spokojení oba. To mně přijde, že tam máte dobře. Jako. Já doufám, že jo, ale je to fotboj, protože my jsme oba jako docela silný osobnosti, bych řekl, a teď najít vlastně tu cestu jako k tomu kompromisu. My jsme se našli jako neuvěřitelně, protože vlastně asi bychom nemohli dělat to, co děláme, jeden ale nebo promiň, druhý. To je nad námi letí letadlo, nad mrakama někde. A to je dobře, že lítá. Já mám kamarádku, která je taková ezoterička a ona říká, poslouchej zvuky, když se říkají nějaký témata. Aha. A ty jsi začal říkat, my jsme silné osobnosti a do toho začalo burácet to letadlo. Já nevím, jestli to bylo slyšet, víš, do těch mikrofonů, proto jsem tě přerušil. Jo. Počkáme ještě, až to přeletí nad námi, my asi tak daleko od toho letiště nejsme. Přijde mi, že spolu máte to vyvážené. A teď o těch silných osobnostech, jak nás rušilo to? Jo, tak o to silný osobnosti, já jsem to nechtěl jako přehnat, jako říkat prostě silný osobnosti, ale jsme oba tvrdohlaví. Jako máme prostě, už nám není jako 20, aby jsme prostě se formovali jako jeden druhý, jo, takže musíme najít tu cestu jako tím životem jako společnou, doufám, že jsme ji jako našli, jo, a neumím si představit, že bych třeba tuhle ty věci, co teď dělám, jako dělal sám, protože by mě to asi nebavilo. Jako 5 měsíců být někde, jo, jako my tím, jak žijeme prostě společně, žijeme společně jako doma. On to je krásný život, ale je krásný žít ho s někým. Jasný. Čemu by tě bylo být tady sám? No. Jako ta parta je vždycky jako bezvá, že jo, jsem rád i tady prostě s klukama nepánskýma, jako s mýma kámošima, ale furt tady někdo jako by chyběl, no, takže. Jo. Takže to jako bylo, to je to super, že jsme se našli. My jsme se vlastně shodli teď jako v tom našem věku, který už není úplně jako, že otáhne nám napadé, tak jsme se prostě děti jako nebudeme mít, nechceme mít, když tak si adoptujeme nějaký nepáčanče, jo, ale takže to je taky jako strašně důležitý, že vlastně nemusíš mít tu starost jako o tu rodinu, jako kdy se vrátíš, prostě ta rodina nemá starost prostě o tebe, jo, a i na tom kopci jsme prostě společně, no. Co chlapský ega ostatních lesců, když vidí nabušenou Miri? Ty jsi to už jako, proč se neptáš na mý ego? Jako, to já se zeptám potom. To je taky jako boj, že jo? To není, no, teďka ty jsi tak zmínil, jako, že ti sportovci třeba těžce dávají Miri, když je rychlejší než oni. Sleduješ to, že se to děje, že prostě Miri ty chlapy jako prostě popichuje vlastně, ať už chce nebo nechce? Spíš jako nechce, chtějí. Spíš nechce. My to občas jako Miri musíme nasadit jako na to, jo, aby ten kluk třeba zbrzdil, jako, jo, ale ty ega tam jako jsou, ale to ono ve chvíli, kdy spolu jsme nějakou jako delší dobu, tak vlastně zjistí, že to tam jako Miri nemá, že to není žádná soutěž, že to není nic schválně, jako že, takže na tím mávnou rukou. Je to a co tvoje ego? No, to je horší. Ale taky si zvykám, jako no, takže po té, co jsme se dali dohromady, tak moje ego šlo do hajzlu. Krásný rozhovor, děkuji. To je hezká tečka. Díky, že jste poslouchali anebo sledovali až do konce. Díky za like, odběr anebo finanční dar. Díky vám takže Houseboat Petra Horkého dál a dál i v neklidných vodách moderní doby. Mějte se krásně. Ahoj.